Ahoj všichni, vás je tam u dnešního videa a dnešní video je teda surprise, hledá se Dory. Strašně dlouho jsem hledala pitíčko, hledá se Dory, konečně jsem ho našla. Budete se ptát, kde jsem ho našla. Bylo to v jedné malé pekárně, v jedné vesničce, takže prostě asi budete muset hledat jako já, ale jsem strašně šťastná, že jsem ho našla. A mám tady teda pitíčko, hledá se Dory. A potom tady mám takhle surprise, vajíčko, taky hledá se Dory. A prvně můžeme jít teda třeba na to pitíčko. A je tady, hledá se Dory, je tady, hledá se Dory, oh bože, já se tak strašně těším. Takže je tady tetovačka Merlina. Je tady takovýhle Merlin, je to prostě poznat, že to není Nemo, ale Merlin, protože má vrásky. Takže je tady teda také tetovačka Merlina. Potom je tady přívěšek Dory, nejkrásnější přívěšek na světě. A jako další a poslední vlastně věc, tak je teda takováhle magnetka Henka. A já teda pokud budu moc, tak se pro tohleto pitíčko ještě vrátím a koupím si ho. No a jdeme teda na tohle vajíčko, kde je teda takhle Dory. A máme tady další káčo a tentokrát asi tu poslední, kterou já zrovna potřebuju. Takže podíváme se hned na plánek. Takže jsou tady takhle tři káči a já se podívám, který mám já. Takže já mám tyhle ty dvě káči, no a zrovna dneska mi přišla ta poslední, kterou potřebuju do mojí sbírku třech těchto těch. A to je prostě neskutečný, že jsem měla tři káči a z toho zrovna všechny tři byly jiný. Takže ta dnešní teda vypadá takhle. Jsou tam teda takovýhle vtipný obrázky Dory a mám teda všechny tři, což je prostě úplně neskutečný a jsem za to hrozně moc šťastná. No a abych vám nezapomněla ukázat, co mám teda dál, takže je tady takováhle úžasná samolepka, kde je Dory a Destiny neboli Naděje a tyhle ty dvě jsou moje nejoblíbenější z celého filmu. A potom tady mám můj oblíbený, úžasný kufřík. Je to teda takováhle sušenka. No a to je teda z dnešního videa všechno. Já abych to tady teda takhle nekomplikovala. Takhle, tohle je z dnešního videa. A co se mi líbí nejvíc? Ježiš, je to všechno, hledá se Dory, takže se mi líbí prostě úplně všechno. Ale dvě věci, které bych měla vybrat jako nejlepší, tak je tahle ta káča do sbírky, protože prostě mít všechny tři je úplně úžasný. A pak se mi strašně líbí tenhle přívěšek, jsem za něj mega šťastná a je prostě úplně úžasný. No a to je teda všechno, mějte se krásně a uvidíme se příště, ahoj!